Pěkný den, dámy a pánové. Vítejte na tiskové konferenci po jednání vlády České republiky s konferencí předsedů Evropského parlamentu. O úvodní slovo poprosím předsedu vlády České republiky Petra Fialu. Dámy a pánové, dobrý den. Je pro mě ctí a radostí, že jsme tady dnes mohli před samotným začátkem českého předsednictví v Radě Evropské unie přivítat předsedkyni Evropského parlamentu, paní Robertu Metsola a další členy konference předsedů Evropského parlamentu. Je to vlastně svým způsobem taková první akce našeho předsednictví, která přímo navazuje na včerejší představení priorit mota našeho programu pro předsednictví. Já musím velice ocenit přístup paní předsedkyně Metsola k České republice, k českému předsednictví. My jsme měli příležitost se setkat jak v Bruselu, tak se opakovaně setkávat na jednáních Evropské rady a musím říct, že doporučení a přístup paní předsedkyně nám velice pomohl při přípravách předsednictví. Myslím, že to je dobře a že to je důležité, protože Rada a Evropský parlament jsou partneři v unijním procesu. Je proto opravdu klíčové, abychom si už na začátku, před začátkem předsednictví řekli, co kdo očekává, jaká jsou naše očekávání a jak si můžeme navzájem pomoci. My jsme měli s konferencí předsedů Evropského parlamentu teď velmi otevřenou, důkladnou diskuzi, kdy jsme se bavili jak o prioritách českého předsednictví, tak o těch výzvách, kterým teď Evropská unie čelí. A my jsme si dobře vědomi toho, že výzvy vyplývající z ruské agrese na Ukrajinu výrazným způsobem ovlivňují naše předsednictví a zvyšují ta očekávání, která jsou do něj vkládána. My jsme samozřejmě už tomu uspůsobovali priority, které jsme včera představili a byla to teda i významná část té dnešní diskuze, kterou jsme s reprezentanty jednotlivých frakcí v Evropském parlamentu vedli. Kdybych měl zdůraznit ta témata, která v té diskuzi zaznívala, samozřejmě to byla Ukrajina a všechny věci, které s tím souvisejí. Bavili jsme se hodně o těch dalších krocích, které musíme udělat pro podporu Ukrajiny v nejbližší době, i jsme se bavili o nějaké dlouhodobé perspektivě. Myslím, že s velkým porozuměním se setkal náš úmysl věnovat se během našeho předsednictví, pokud to bude možné, i poválečné obnově Ukrajiny. Mluvili jsme také o důležitosti některých kroků, které Česká republika dlouhodobě podporuje, jako je například rychlé udělení kandidátského statusu Ukrajině. Bavili jsme se ale o dalších tématech, které souvisejí s rozšiřováním Evropské unie, například o tom, jak posunout kupředu otázku zemí západního Balkánu. Mluvili jsme pochopitelně také o energiích, energetické soběstačnosti Evropy, energetické bezpečnosti Evropy, což jsou témata, která se dotýkají každého občana členských států Evropské unie. Zjistili jsme shodou okolností, že důležité hlasování Evropského parlamentu týkající se taxonomie, o tom jsme také mluvili, se bude odehrávat ve stejný den, kdy já budu v parlamentu představovat priority předsednictví a to, co budeme v době předsednictví dělat. Já jsem hodně zdůrazňoval to, jak je pro některé země, včetně České republiky, důležité, aby taxonomie v té navržené podobě byla schválena, abychom mohli rozvíjet náš energetický mix tak, jak potřebujeme, včetně jádra. Dotkli jsme se také samozřejmě těch dalších priorit, které Česká republika si pro evropské předsednictví stanovila vedle řešení ukrajinského problému a uprchlické krize, čemu jsme se věnovali velmi důkladně, a poválečné obnově Ukrajiny a energetické bezpečnosti, co už jsem se zmínil, tak jsme se bavili také o posilování evropské obranyschopnosti, strategické odolnosti evropské ekonomiky, což je ta další priorita českého předsednictví, a odolnosti
odolnosti evropských demokratických institucí. Myslím, že všichni si uvědomujeme, a tak bych tu diskuzi shrnul, že přes rozdílné politické postoje je nesmírně důležité, aby Evropská unie vystupovala jednotně. Abychom v těch klíčových věcech dokázali dávat najevo to, že máme stejné hodnoty, sdílíme stejné hodnoty, máme společné cíle a když čelíme tak velkým výzvám, jakou představuje ruská agrese na Ukrajinu, že jsme schopni postupovat odhodlaně, jednotně a společně. Tady si myslím, že je důležitá role Evropského parlamentu a že je důležité, aby klíčové evropské instituce tuto jednotu v klíčových věcech dávali najevo. A protože role Evropského parlamentu a vlastně to, jak bude úspěšné předsednictví, nezávisí jenom na vládě a na tom, co se bude odehrávat v radě, ale jak budou spolupracovat i v další instituce, tak jsem rád, že návštěva delegace Evropského parlamentu nekončí tady na úřadu vlády, ale bude pokračovat v rámci debaty se zástupci obou komor našeho parlamentu a pak jsem byl informován, že paní předsedkyně bude také diskutovat se studenty, což si myslím, že je taky důležité bavit se o budoucnosti Evropy s těmi, kteří tu budoucnost budou tvořit. Takže věřím, že to dnešní setkání nebo jsem si jist, že to dnešní setkání bylo velmi užitečné, posunulo nás zase dál. Já jsem měl velmi dobrý pocit z té otevřené debaty, měl jsem pocit pochopení a porozumění pro to, co Česká republika jako svoje priority představila a dostalo se mi i od zástupců jednotlivých frakcí ujištění, že nám přejí hodně štěstí a budou nás podporovat v těch nelehkých úkolech, které předsednictví přináší, tak věřím, že i ve spolupráci s Evropským parlamentem to dobře zvládneme. Děkuji panu premiérovi a nyní poprosím předsedkyni Evropského parlamentu Robertu Metsola. Thank you very much. Thank you, dear Prime Minister Fiala, dear Petr, for the invitation and this opportunity for the Conference of Presidents, which is the leadership of all the political groups in the European Parliament, to meet with you and your government here in Prague. Meeting with the incoming presidency of the Council prior to the start of the presidency is a long-standing tradition and is crucial to lay the ground for successful cooperation between our institutions. It is the first visit that I'm conducting since I was elected President of the European Parliament, but over the past few months myself and you, dear Prime Minister, have had many occasions to exchange our views and also work hand in hand both with regards to the war in Ukraine and also all the economic priorities, social impact and consequences that we are now facing in a very, very important and crucial time for your presidency. We look very much forward as a parliament, and this was echoed by all the political groups, to working very closely with the Czech government, and today's meetings will allow us to hit the ground running as soon as it starts on the 1st of July, because the way we react in the next months will define the future of our common Europe. I mentioned a few of the priorities. I will say that the timing of this presidency is crucial for two reasons. Firstly, it comes at a time when the European Union faces the challenges posed by Russia's brutal invasion of Ukraine. The current security and geopolitical situation is likely to have an exceptional impact on the work of the presidency, and this will include continued military, financial, political and humanitarian support, and it will also include more long-term actions such as securing Ukraine's place within our European family and start to plan for reconstruction. This is why the next few days are extremely important, and next week at the European Council I will once again state with the fullest of conviction and an unprecedented unity within the European Parliament that we support the candidate status of Ukraine to join as a member of the European Union.
But then we also have to start looking at securing not only the place, but also the plan for reconstruction. It will fall to the Czech Presidency to ensure that we do not allow war fatigue to set in. And also on this, you will have the full support of the European Parliament. Secondly, at present, we still have to overcome the consequences of a global pandemic. This was mentioned by a number of colleagues, and also address the economic and social consequences of this crisis. We still need to make a lot of progress on the green and digital transitions. We are, as you mentioned, co-legislators, so our core mandate also now kicks in when we need to negotiate together as a Council and a Parliament some of the most far-reaching and ambitious digital and climate legislation on the planet. And on this, I would like to say that for the Fit for 55 package and our climate ambitions, it is important that we do not lose momentum, because our climate goals are as much about security as about saving our planet. We literally cannot afford to miss this opportunity. And it is also an issue that we will continue to discuss this afternoon with your members of the National Parliament and the Senate, and this afternoon in our discussion with the students. This is something that I very much value in all my visits to different parts of the European Union. We're also looking, first of all, at 2024 as the next election of the European Parliament, but also at a time when there has been unprecedented support. If you look at the past 15 years, or even when we go back all the way to when our countries joined the European Union on the same day, which we will also be celebrating 20 years of just before the European elections, as a time when our citizens are saying that they want more Europe, that they think Europe was there during the pandemic, and that Europe is here during the current crises that we are facing. It is now up to us. It falls to us and our coordination and leadership in order to deliver into concrete, tangible results for our citizens, so that we can really face them in 2024 with a result that we can be proud of as Europeans. Thank you. Děkuji. Nyní prostor pro dotazy. Jako první Česká televize. Barbara Maxová, Česká televize, dobrý den. Já bych poprosila paní předsedkyni, jestli by mohla nejdříve zhodnotit vlastně celkově ty priority českého předsednictví, jestli si myslí, že jsou dostatečné, jestli tam něco chybí. A pak jsem se vás obou chtěla zeptat konkrétně, o čem jste jednali v souvislosti s Ukrajinou, a taky jestli třeba přišla řeč na to, jak jste, pane premiére, říkal, že je samozřejmě ve hře, že by se mohl prezident Zelenský zúčastnit toho summitu v říjnu, tak jestli třeba mluvíte o tom, že by se mohl zúčastnit prostřednictvím videokonference v případě, že by na Ukrajině zavládl mír. Thank you very much. When we listened to the priorities as presented and the inspiration that is built on Václav Havel and his speeches and his hopes and his visions for Europe with the motto Europe as a task, that was something that set off the discussions on a very good path, one that focuses on being pragmatic, being effective in what you do, but never letting go of the hope and vision of a world that could be better. And I would like to summarize the next 6 months around these words, because whatever we do, whether we are going to talk about resilience, whether we are going to talk about the digital transformation, whether we are going to talk about how we react to the vote on the taxonomy delegated act,
and so many other legislative priorities, but most importantly, what our citizens want from us in terms of how we address the social and economic consequences, not only of the pandemic, but also rising gas and electricity prices. Everybody comes from different countries, different national realities, but at the same time, there is a unity about the fact that democracy and freedom are priceless. And that is what also has to underpin everything we do. Migration was mentioned in order to bring the Parliament and the Council in step with how we can do better with an overly long period of time where legislation was blocked, which is simply, for me, as a member elected of the European Parliament and now as President, impossible to explain to my citizens, our electorate, that could continue to be the case. But I am optimistic, let's say cautiously optimistic, that we could start to see some movement in that regard. There was also a discussion of quite important decisions being taken over the next few weeks, which will need to be taken by the Czech Presidency in the field of equality, minimum wage, social aspects. And there was also a discussion about where we can find a landing zone between the Parliament and the Council, which will be quite difficult going forward, not only on geopolitical issues, but also on where we go with the so-called future of Europe. How much do we look at? How much do we reopen? Do we manage to reopen? And if we think that we can find also tools that have been not been used enough, let's try to find a landing zone between our institutions. Parliament is very ambitious on that. I have a very strong mandate in this regard, so I will look forward also to discussing this with the Prime Minister and his colleagues in the forthcoming European Councils.